Ahoj, jmenuji se Katka Voňovková. Dnes se zacvičíme ženskou jogu na otevření kyčlí a uvolnění emocí. Pojďte se posadit do pohodlného skříženého sedu. Položte si dlaně na kolena, zavřete si oči. A nacítíte se na svůj dech. Pozorujte, jak pomalinku vzhůru stoupá až do hrudníku a klesá stejnou cestou dolů. Pojďme s nádechem vytáhnout páteř vzhůru, obratel po obratli, temeno až do nebe a s výdechem otevřít ramena. Dlouhý nádech nosem, dlouhý výdech nosem. Uvědomíme si sedací kosti přilepené v podložce. Představíme si, jak energie, náš nádech stoupá ze země vzhůru. Dobíjí nás, přináší čistou novou energii, sílu. A s výdechem odchází a čistí všechno přebytečné z našeho těla. Pryč. Plníme hrudník nádechem, uvolňujeme tělo i mysl výdechem. S dalším výdechem pojďme sklonit bradu k hrudníku a obsat pomalý kroužek od ramene k rameni na jednu stranu. Pomalinku si procíte uvolnění krční páteře. A změníme směr. A zastavíme hlavou na středu. Můžeme se pomalinko otevřít oči a s nádechem vytáhnout hrudník, otevřít ho a vytáhnout hrudník dopředu. A s výdechem se kulatíme v zádech, přitahujeme ramena k uším. S nádechem otevíráme ramena hrudník a s výdechem kulatíme záda. Procítíme uvolňování páteře, obratel po obratle, otevírání ramen, hrudníku. S dalším nádechem se zastavíme na středu. Položíme levou dlaň na podložku, pomalinku ji odsouváme od těla, pokládáme před loktí loket, vytahujeme se za pravou dlaní do výšky, díváme se do ní a s výdechem posíláme celou paži za hlavu a podíváme se pod ramenem vzhůru. Pravá půlka sedí na podložce a my dýcháme do celého pravého boku a uvolňujeme ho. S dalším nádechem pojďme pomalinku vzhůru a plynule přecházíme na pravou stranu. A posíláme levou paži za hlavu, podíváme se pod levým ramenem vzhůru, levá půlka sedí a dýcháme do levých žeber.
a s nádechem se vrátíme vzhůru do sedu. Položíme pravou dlaň na levé koleno, levou za záda na konečky prstů a s výdechem přetáčíme hrudník do strany a podíváme se za levé rameno. A s dalším výdechem ještě poposouváme dlaň za sebe, otlačíme se pravou dlaní od levého kolena. A dýcháme do břicha, do hrudníku. A pomalinku s nádechem se vracíme na střed a s výdechem plynule přecházíme na opačnou stranu. A s nádechem pojďme zpět na střed a s výdechem na všechny čtyři do pozice kočky. Otevřeme prsty do vějířku, zatlačíme dlaně do podložky klouby. Otevřeme kolena na šíři kyčlí a s nádechem se podíváme vzhůru. A s pomalým výdechem se díváme na pupík. S nádechem a pohledem vzhůru stoupají i sedací kosti vzhůru. A s výdechem kulatíme záda, jako bychom chtěli kostrč přitáhnout k bříšku. Nádech vzhůru. A výdech dolů. Nádech. A výdech. A zastavíme na středu. A s nádechem, pohledem vzhůru, přidáme ještě pravé koleno od podložky a chodidlo co nejvíc. Noha zůstává pokrčená. A s výdechem přitáhneme koleno k čelu. Nohu nepokládáme, pokud nepotřebujeme odpočívat. A výdech. A uvolníme. Jeden dech v pozici kočky, stabilizace, dlouhý nádech, dlouhý výdech. A pojďme levou nohou, pohled vzhůru, chodidlo až u stropu. A výdech, čelo u kolena. A výdech povolíme. Tak, budeme otevírat kyčle ještě do strany. S nádechem vynášíme koleno do úrovně boku. A s výdechem přibližujeme k levému, nepokládáme. Nádech vzhůru, výdech dolů. Koleno by mělo být výš než chodidlo. Váha těla rozložená na obou dlaních, abychom nepřetěžovali jenom jednu půlku těla. A naposled nádech vzhůru a výdech koleno odložíme. Jeden dlouhý nádech nosem, dlouhý výdech. A jdeme levou stranu, nádech. A naposled a s výdechem uvolníme. S nádechem přetočíme špičky do podložky. A s výdechem zvedáme pánev do psa hlavou dolů. Necháme si zatím nohy pokrčené.
Odtláhneme se od dlaní, jako bychom chtěli podložku vytáhnout před sebe. A s výdechem odkládáme pravé chodidlo, zatlačíme patu do podložky. S nádechem chodidlo stoupá, s výdechem levé, levá pata. Nádech, výdech. Vystoupáme na vysoké špičky až na konečky a s výdechem odložíme obě chodidla paty do země. Bez hlavou dolů. Dlaně máme otevřené na šíři ramen, chodidla na šíři kyčlí. Vytahujeme sedací kosti vzhůru, bříško přitahujeme ke stehnům. Uvolníme hlavu, zakýváme ano. Uvolníme krk, zakýváme ne. A vytahujeme pravou nohu do výšky. Pokrčíme. Otevíráme koleno vzhůru ke stropu a patu přitahujeme k půlce. A ještě se podíváme pod pravým ramenem vzhůru. A nezapomínáme dýchat. Dlouhý nádech, dlouhý výdech. Pomalinku nohu natahujeme a s výdechem uvolňujeme zpátky na podložku. Odpočinek v psovi, dlouhý nádech nosem, výdech nosem. A s dalším nádechem vytahujeme levou. Chodidlo stoupá vysoko, pokrčíme koleno a vytáčíme ho. Pravá noha propnutá a díváme se pod levým ramenem. Zpátky nohu natáhneme a s výdechem uvolníme. Bez hlavou dolů. Najděte si pozici, která vám bude vyhovovat, abyste se dokázali úplně uvolnit, aby pro vás byla relaxací. A vytahujeme pravé chodidlo co nejvýš, bok nevytáčíme, zůstává nasměrovaný do podložky. Pokrčíme nohu a přišlápneme mezi dlaně. S výdechem odložíme koleno nárt a s dalším nádechem stoupáme dlaněma vzhůru. Díváme se na palce a s výdechem dlaně odkládáme na koleno a uvolníme pánev směrem k zemi. Máme otevřený hrudník, ramena. A krásně, dlouze, poctivě dýcháme. A pojďme zpátky vzhůru do neutrální pozice. Položíme dlaně, přetočíme levou špičku. A vracíme pravou nohu za levou do psa hlavou dolů. A vynášíme levou nohu, chodidlo co nejvýš. Pokrčíme a přišlápneme na kraj podložky. Položíme pravé koleno nad, zvedáme hrudník, dlaně nad hlavu. A s výdechem uvolníme dlaně na koleno a uvolníme pánev k podložce. Pojďme se vrátit na střed, položit dlaně a odkročit levou nohou za pravou. S dalším výdechem odkládáme kolena na šíři podložky, spojíme palce, sedáme se na paty, odkládáme hrudník mezi kolena,
Dlaně do dálky, předloktí, lokty i čelo na podložku. A pojďme pomalinku dlaněma mimo podložku napravo. Odložíme zpátky čelo a vytáhneme se za levou dlaní do dálky, jako by chtěla předběhnout pravou. A dlaně pomalinku vracíme na podložku a plynule přecházejí na levou stranu. Hrudník zůstává u podložky. Uvolníme se a vytáhneme se za pravou dlaní. A pojďme pomalinku na střed. A ze středu vzhůru přibližujeme pomalinku dlaně k tělu. Vracíme se do pozice kočky. A z kočky s výdechem do psa hlavou dolů. A pojďme ještě jednou vynést pravou nohu vysoko. Pokrčíme a položíme koleno na zemi. Špička chodidla co nejblíž k přednímu kraji podložky, levá noha natažená na nártu na koleni. Otevřeme hrudník, stáhneme ramena od uší a s výdechem pomalinku pokládáme hrudník na pravé stehno. Uvolníme dlaně před loktí i čelo na podložku. A pomalinku s nádechem se vrátíme do psa hlavou dolů s výdechem. A pojďme na levou stranu nádech a výdech. Nádech otevřený hrudník, ramena a výdech. Uvolnění. S nádechem se vrátíme do kočky, s výdechem do psa hlavou dolů. Uděláme si pohodlí v psovi a zůstaneme alespoň 5 krásných nádechů, výdechů. Pozorujeme dech, jak proplouvá celým naším tělem. A přes kolena přejdeme do pozice motýlka. Posadíme se, spojíme chodidla, chytneme se za konečky prstů, vytáhneme páteř vzhůru, temeno hlavy až do výšky, zatlačíme sedací kosti do podložky. Zavřeme oči a představíme si, že letíme jako motýl po rozkvetlé louce.
A pomalinku kmetáme kolene od podložky vzhůru a zpátky dolů. Procítíme uvolnění v kyčlích, jak s každým výdechem kolena klesají níž. A zastavíme koleny nejníž u země. Nezapomínáme dýchat. Krásný dlouhý nádech a dlouhý výdech. Necháme si oči zavřené, pouštíme chodidla, pomalinku přejdeme do lehu na zádech. A s nádechem přitáhneme pravé koleno hrudníku. Zaktivujeme levou nohu přetažením špičky. Pojďme přitáhnout s výdechem koleno ještě blíž. A s dalším výdechem ho uvolníme vedle sebe na podložku a levou dlaní přidržíme levou půlku na zemi. S nádechem koleno stoupá, položíme chodidlo na levé stehno, levou dlaň na pravé koleno. Pravá ruka upaží a přetáčíme koleno opačným směrem. Podíváme se k pravému rameni, které zůstává ležet na podložce. A pojďme vzhůru a s výdechem uvolníme. Přetáhneme levé, zaktivníme pravou nohu. S výdechem koleno odkládáme do strany. S nádechem vracíme vzhůru a koleno přetáčíme na opačnou stranu. Stejně tak pohled. Koleno vracíme vzhůru, položíme na chodidlo, přidáme pravou nohu, spojíme chodidla, položíme se do pozice blaženosti. Uložíme dlaně do třísel anebo do úrovně uší, do svícnu. Pozorujeme dech, jak pomalinku zjemňuje. Zpomaluje. A představíme si, že náš dech je bílé zářivé světlo, které léčí celé naše tělo. A vědomně ho pošleme do kyčlí, do beder, do hrudníku. Až budete připravené, tak spuste chodidla, paty do rohů podložky, do šávásány, paže podél těla, vytočte dlaně vzhůru. Přitáhněte pravé rameno k zemi, levé. Uvolněte palce do stran.
Ohlaďte svým dechem celé tělo.